Dneska jsme tady, protože dětský domov Dolní Počernice je jeden z těch, který reagoval na výzvu trenéra Šilhavýho o tom, že dětský domov Kap i v roce 2020 bude, že se jenom posune termín. A já jsem hrozně ráda, že dětský domovy na tu výzvu strašně pozitivně reagovali a někteří z nich dokonce právě natočili, jak se na DD Cup připravujou a jak trénujou. Takže proto jsme tu dneska i s dárkama pro ně, protože si to zasloužejí. Jsem hrozně ráda, že můžeme dětským domovům oznámit, že už v červnu se můžou rozjet kvalifikační turnaje. Už to mám dneska potvrzeno i v některých klubů, že kvalifikační turnaje se můžou začít hrát v červnu 2020. Líbilo se mi to hezky, jako nebezpečný dres, krásný. Ty Pumu mám rád, takže jako tady toho pana Libora mám hodně rád, protože když jsem byl malý, tak jsem ho jakože sledoval v televizi někdy. Tady ta akce byla taky hezká. Včera trénink byl taky dobrý, i když mám teď. Tak jako dobrý. Na DD Cup se hodně těším, protože si budu obehrávat ty malinký dobrý lidi. Těším se na to hodně, no. Až se nám tu šíbu. Tak já jsem moc rád, že fotbalová reprezentace může mít záštitu nad fotbalovým turnajem DD Cupu, fotbalem dětských domovů a moc mě těší, že děti trénujou na pozdější odložené finále, které prostě proběhne, doufám, v nejbližší možné době. Jsem hlavně byl nejdřív potěšen, že vůbec nám pan trenér reprezentace, pan Šilhavý, poslal takový pozdrav, že pozbudil ty děti do toho, že sice je období špatný, ale sport nekončí a je potřeba se připravovat dál. A dnešní návštěva zase dětem připomenula to, že se budeme posouvat, že ty akce budou, že se mají na co těšit. A z Libora já jsem nadšenej. Dětem byl hrozně milej. Myslím si, že si to děti dneska užili a že dostali zase hlavně ty sportovci takový ten impuls, jo. Jednou to přijde a budeme zase hrát, jako jsme byli zvyklí.